takovýčku. Ale já se tak nemenuju, to jenom, chápeš? Jdeš počkej, holka? Ale jsem. No jo, jsem. Všetci jsme holky. Krásně hned. Pod náma je nějaká Natálka, srdíčko. Počkej, nebyla tady před chvílí? Sakurača. Sounds pretty gay to me. Já jsem, máš s tím problém. A to je kdo? Já nejsem od FBI, proč se ptáš? User left your channel. Hej Maruška, ty kouříš, viď? Nebo proč máš takovýhle hlas? Já. Ježiš, nemá nob v roce 2019, když žiješ. Jo no, ty vole. Ty vole, už je rok 2019. User left your channel. Kdo to pouští? Co? We got him. We got him. Zas no, dobrý, jo. No. Jako zas, jako už to stačí. Quick better, ne, quick better. Join your channel. Ahoj, kide. Ahoj. Kide. Kapitán Kid. Kapitán Kid. Captain Kid. Ono. A on píče. Kdo píče? Ahoj, kapslokem. Nekřič na nás. Tak. Ahoj. Zařete si do něj. Cau. Pošel ty náchuj, suka, bля. A jo, to je strašný. Ano, takhle ruská hymna funguje. To tady funguje. Okay. User joined your channel. Hej, ďalšie. Na mistr České republiky v boxu na rozdíl od tebe. Tak skoč do okna. No, keď skočíš do okna, prežiješ, tak ťa budem. Tak budeš mistr. Hej, skús se střelit do hlavy, pokud přežiješ, tak seš mistr. V boxu, nebo v čem. Takhle musí nič, já tebe nemám jako malou mravce, čekaj si. Já jsem tracer. Ono upřímně, pokud se střežíš od hlavy ty, tak z blbýho úhlu, tak je poměrně velká pravděpodobnost, že to přežiješ. Tak když to trefíš do tváře. Tak to přežiješ, prosím tě. Ne, asi. Na začátku videa jsem chtěl říct, že Kisuko může dojet a můžeme natočit i real ten fight. Tam už si cheaty asi nezapneš, ty buzíku. Ticho, sakra, mluvím. Když si střelíš dělovou kouli do ucha, chcípneš nahned. Když do tváře, tak žiješ na 100%. Dělovou koulí. Jo? Dělovou koulí, kej, těším se na to držet si tělo u hlavy. Však v pohodě, ne, když jsi ten mistr, to ne mistr nějaký boxu nebo co. Buddy joined your channel. Hey, yo. Patrota. Hey, yo. Daniel. User left your channel. Daniel. Hey, Pták. Čau, Daniel. Daniel. Je to nějak moc Slováku. A nejsem mistr, ale šampion. Vy se snažíte obsadit Česko, nebo co? Jaký? A co se to děje? Čau, Daniel. Úplně upřímně si celou srdíčka přeju, aby ti se schlušil. Look at this series, they're just... crying for the mama. Bitch, lasagna. Zabij se. Já tu tatka. To je mrtvý už. Já tu tatka je mrtvý. Můj není, on za mnou hraje 7D, ne, to je frajer. Kámo, nech to, nepouštěj ty mrtvý mimo. User left your channel. User joined your channel. Ahoj, Bubane. Trochu nám to přerostl přes. Jak to bude jméno? Jas 1E. Ano. Nie, jedna, oni na tebe, a oni na tebe jako, hej, jasně jedna je. Presně, jasně jedna je. Jasně jedna je. No, tak to jo, tak můj dobrý. Až jedna je. Ale máš možná, že jedna, dva. A to máš jako, že jo, kanál. Počkej, kanál. Choď mi dát sub a budeš. To nenaše. It's rewind time, everybody. Rewind time. I play Fortnite. I hate black people's hello. To je jinak rasistický, ne? Hej, kdyby místo to ty osmičky, kdyby tam byly dvě osmičky, tak je to úplně ultimátní, you know. Jo no. I hate black people. Od tady. Ty máš taky dobrý hlas. Ne. Je golka na 100%. Zná tvůj hlas. Hej, ty máš jenom 103, ty máš jenom 123 odběratelů, jo? Má 124. Proč tam máš sakra Minecraft?
Já jsem u 124. Já vidím tam 124. Já myslím, že jste tady jako nějaký týpci, co trolej a nehrajou Minecraft, ale smíl jsem se. Ale když mi dáš sáp, tak já budu uznávat. Teď budu mít deprese. Já mám s těma deprese. Dobře. User joined your channel. Hejo, to není možné. Zjistili, že tady nejsou holky. Ano, jejich PP již není hard. Moje jo. Moje prostě all the time, you know.